Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem ze City Skylines. Děláme si tady nové metro, novou stanici. To je potřeba konečně s tím metrem něco udělat, protože když se podíváme, tak s tím za poslední týden jel jeden člověk. Jeden jediný člověk. Jestli to je Raymond Chapman? Je to možná on. Ale to je jako, že tam pracuje. No, tak, metro, jasně. Ha, stanice, říkal jsem si teda sem, že dáme stanici. To bude asi taková ideální, jakoby. Jo, to bude ideální. Tak, výborně. Budeme muset tohle z toho zbourat. Já to nebudu bourat jako úplně celý, protože stejně jako nedostávám žádný refund za to. Takže to zbytečně, a víc peněz máme teďka docela dost, si myslím, tak nemusíme úplně nějak jako šetřit. Tady uděláme teda takovouhle brutální... To se vůbec nepovedlo teda, jsme úplně shaderem. Musíme víc brutálně zatočit. Lepší. Tak, brutální zatáčka, metro je napojený a teďka otázka číslo dvě tedy. Tady uděláme druhý. Ale bude to hnedka hřbitova, to je dobrá věc. Jsou tady nějaký jako autobusy, teda no autobusy jsou, ale zastávky. Jedna zastávka je tady, druhá zastávka je tady, třetí zastávka je tady, jsou to tři linky. Čtvrtá linka má zastávku, žlutá až tady a tady, tak to je taky daleko, to nevadí. Ale uděláme tady jednu teda věc, uděláme tady, já to nechci stavět hnedka u tohohle, u té silnice, takže to uděláme jako zde. Bych to mohl udělat takhle, ne? To by bylo fakt zajímavý. Wow. To je masakr. Aha. Uděláme tady... Jak to uděláme? Uděláme ji... to jsem zase moc... Tady uděláme... Je potřeba udělat někde tady spíš. Tak. No, že to je zase, tady uděláme, i když zasahujeme tamhle teda víc, to uděláme i takhle, tak, to je super, co, nemáš vodu, nemáš nic, jak to, že tady není voda, no není tady voda, protože tady nikdy nic nebylo, tak tam nebylo potřeba ani dávat vodu. Elektřina se tam dovedla sama, jo, ono se to propojilo docela, to je super, tak, a jdeme na tunel. Ten je dobrý, že se tady nakříží, teda asi evidentně s tím, jo, tak to jsem zakřikl, teda kříží se tady s tím a budeme muset asi teda zbourat. No hlavně nezbourat. Hlavně nezbourat to, co zbourat nechci. Postavíme to takhle, protože stejně jdeme sem. Vidíte to? To krásně navazuje. Jsem ale šikovný. Se musím pochválit sám, protože mě vůbec nepochválíte, jak jsem šikovný. A... No, to je prostě nádhera. A zrušíme tady teda, no jasně, teď jste naštvaný, ale to, že ti vůbec nejezdíte, to jako, to, ty vole, neštvěte mě. Tak, jednu, co to je tohle, to je ten vlak vlastně. Jednu sem, druhou sem, třetí sem, čtvrtou sem a... Uzavřeme to kolem dokola,
všichni jsou happy, všichni jsou šťastní. Tak a my to tady nějak dostavíme. Bychom tady mohli udělat jako nějaký takhle parčík. Uděláme tady cestičku. Hele, ta cestička dá se navázat tahle stá přímo odsaď, takhle třeba nějak. No jasně, že dá, to je krásný. Takhle z těch křižovatek si myslím, že to je ideální. Co? No to je nádherný. Protože to nahle nejde. No. No, tady to nenavážu teda asi nějak. protože oni budou chtít chodit, že jo, z toho metra rovnou někam dál, tak je to tam docela dobrý to mít takhle. To je jedna věc. Druhá věc, musíme najít nějaký příhodný park, který by se tam dobře výjímal. Hele, co tady tenhle? Ech, to mi tady nevíde. Děláme tady tenhle ten párčík. Z toho budou happy všichni. A tu cestičku nějak upravíme teda kolem toho. To jako jo. Tak. Jo, vidíte to, ona... Ne, nemůžu doprostřed... Ach jo, ale můžu sem aspoň. No to je super. To je luxus. A jak to pípá všechno. Cinká, upgradeuje. No už jsou tady lidi. Už sem jdou lidi. No to je krásný. Paráda. A ještě nějaký parčíky tady uděláme. Já jsem tady měl takovou kavárničku, mám takový pocit, někde neměl. Kafe. Uděláme kafe takhle vedle, o, kafe u metra. Kafe metro. Oui. A uděláme tady takový obchůdek. Obchůdek tady uděláme. Uděláme tady druhý obchůdek. U obchůdku takhle uděláme tady takový stromeček, druhý stromeček. Máme tam nějaký takové keříky. Pic ho, bum ho, prásk ho. Tak. Tam se nepostavil. No, tak aspoň tak. No, a tady se to začíná všechno tak nějak jako vylepšovat, zlepšovat. Ještě bychom tady mohli teda udělat jako nějaký parkoviště, když jsme teda u metra. Že jo. Tady tohle sto, buď tohle sto, to je 3x3, to je 3x3, no, kam bychom ho dali, sem bychom ho maximálně mohli. Mohli bychom ho dát sem naproti, že jo, tady k té vodě. Uděláme takhle tohle parkoviště, tak. Takový parkoviště ve svahu. Ovšem, mohli bych, jasně, mohli bychom zkusit využít teda našich nových módů, které by nám měly tady trošku steraformovat. Tady to je takový moc nahoru. Tak, to by... Je, nech mě bejt, ty. Hejbeš mi s kamerou. No, to už je furt stejný, no, lepší, o něco, kašlem na to, zas takový punčíčkář nejsem, i když, jako jo, teď mi to bude štvát, ale už se tím nechci zaobírat. No, ale tady je taky ještě místo. Co tady postavit? Ale tady jsou všichni už happy trošku, no. Tady už jsme to trošku přehnali s těma zase. Necháme si tam místo. Zatím teda, no, ještě nějaký stromečky bych tam mohl postavit. Je to takové prázdné tady. A mohl bych teda ještě, když by náhodou chtěli jít odsaď sem. Co? Projdou? A já myslím, že projdou. Tak. Tak. My to tam pak doděláme.
se k tomu vrátím, pak mě ještě napadne o něco víc věcí. Hele, 137 lidí, no ty bláho, není to krásný? Není to krásný? Je to krásný. Co tady? Ažeš, to je davů, to jsou davy. A všichni lezou do metra. Hohoho, vyřešili jsme tady, no, lehce. Furt je tady docela nával, ale ty bláho, tohle to je obrovský uzel dopravní. Tohle to bude ještě velký dopravní uzel, protože tady uděláme pak, až se rozšíříme, tamhle a druhý břeh, tak tady uděláme tunel. Ten tunel bude, já bych řekl, že ho vysuneme tady někde, vlaky vyjedou někde tady a navážeme tady někde, tady, protože tady je další to, ne, tady je až je trať. No dobře, tady navážeme, tady uděláme zase stanici, vlak pojede, jasně, já už to vidím, vlak pojede tady kolem té dálnice, protože tady bude bydlení, a je pojede kolem dálnice, tudy, a tady, protože se sem rozšíříme, tak tady povede taková ta trať sem, naváže sem, a tady povede ta trať z tamtý části, a naváže tady takhle na tuhle trať, plány, teď už jenom realizovat, že jo. To by bylo taky fajn. A tady jsem měl totiž taky nějaký takový... Já hlavně potřebuji ale zvednout tu spokojenost. Jako to mě opravdu teďka štve. Ta nízká spokojenost. A já fakt netuším, čím to je. Protože jako minus 18. To je jako změna týdenní, teda aspoň píšou. Minus 31. A přitom občani 86. Obchody 75. Ty kanceláře 98, průmysl 96, všichni jsou happy. A proč jsou všichni nehappy? Proč nejsou happy, když jsou happy? Co jsem ještě chtěl udělat, je škola. Mám tady jednu základku, jedna základka, která je naprosto plná. To je jedna věc. Druhá věc, střední škola. Podívejte se na to. Ta střední mi tady chybí v téhle oblasti. A my ji sem dáme. Akorát musím vymyslet kam. Vedle nemocnice? No nikam jinam ji dát víceméně nemůžu. No, ale jako bude hnedka u metra, což bude fajn. Tady uděláme cestičku takhle, bum. A... No, sem se nevejde, takže je plno, sem jí dávat, tady se mi nelíbí zase, sem jí dávat, to se mi už vůbec nelíbí zase u toho vlaku, no. Tady si chci udělat nějaký taky jinčí centrum, protože jak je tady ta obytná oblast, tak tady chci mít jakoby centrum klidu a centrum parčíku a takovýchhle věcí, tak to postavíme sem a ty bláho, to je krásný. Hele, a šup, nahoru, spokojenost, nebo budu opravdu naštvaný. Tak, kanceláře nestoupají, budova musí mít okolí více služeb, které jí umožní upgrade. No co potřebují takový kanceláře v okolí, sakryš? Jako, je tady nemocnice, jsou tady policajti, jsou tady hasiči, kde jsou hasiči? Tady jsou hasiči, no. Ježišmarja, tady škola. No, takže jako opravdu mě zajímalo, co tam ještě teda potřebujou. Dáme takovou hezkou betonovou džungli, tak. Ať můžou ty děcka hnedka. A už je tam 1000 studentů, wow. Ty bláho, už je to plný. Jak je plná univerzita? 680, ty univerzity jsou takový poloprázdný, no. Dobře, ale koukám, že se nám nezvedla spokojenost a že lidi zase stále odcházejí, tak to opravdu nevím, jako, co mají za problém. Co máte za problém? Ty bláho, tady vylezlo lidí, to je jak mravenci. Kolik to bere, kolik, 269. Vlaky teda, no, ve vlaku. Tady už nikdo moc nečeká. Já mám takový pocit, že teda jsem vzal možná to, že jsem možná vzal... Ale jo, jezdí lidi, ale...
4, no. Tak jsem možná vzal lidi z vlaku a jezdí metrem, no. Ach jo. Postavíme tady parking. Takhle aspoň jeden. A tady postavíme strom, tak. A postavíme tam růžový keře. Ty bláho těch lidí, těch lidí. Tak a vzhledem k tomu, že teda tady chodí takový kvanta lidí, tak si tady postavím nějaký hezký parky, něco teda jako kafe. Co je tohle, co to je hezký. Hele, tady fontánek. Takový hezký parčík. Takový hezký parčík. To je dětský hřiště. To se hodí na ty sídliště, jasně. To budeme stavět tu sídlišť. Tam se to hodí. Tak. Dáme to sem, i když... No tady se to moc asi nenavazuje, to je jedno. Co dáme sem, tady bychom mohli ještě něco dát, něco malýho, takovýho. Park 2x2, potřebuji 3x4 nebo 3x3 park. Park 2x2. Park 3x3 by nebyl, to je parkoviště. 4x4. Co je tohle, to pro boha? To je obrovský sázeč stromů, cože? Je takhle? Aha, to je zajímavé. Je? To dáme pryč. co tam dáme? Dáme tam nějaký park 2x2. A i tenhle ten. A můžeme tam dát ještě jeden teda. Ten samej. Tak, aby se neřeklo. A uděláme tam nějaký stromečky. Tak. Tak. Tady uděláme zase ten modrý máme. Tady by to chtělo něco. Dominanta. Hele, to je větší dominanta. No jo, ale ono se to nepostaví, to je prostě na prd. No, ono bys to, no to je jedno, šlo na to. Bych to mohl postavit, udělat někde jinde, udělat pak tam, že jo, ale nebudu se s tím pitlat. Zas tolik mě to netrápí. Teď tam uděláme nějaký kytičky, tak a máme parčík hotový. Trošku odfláknuté, ale tady teda bychom měli udělat ještě takhle boom. Tak, super. No, to nádraží nám trošku teda klesla, to jeho využití nádraží, ale jo, furt jezdí dost, 97 lidí je dost, si myslím. Co já jsem tady pak chtěl dělat ještě dál? Já jsem chtěl ještě něco udělat, ne? Já jsem si chtěl kouknout na teda ještě ty parčíky a tyhle ty všechny věci tady. Tady je to taky takové. Tady je to hlavní mrtvé, takže tady bychom mohli udělat nějaký parčík. Co bychom tady mohli udělat? Kafe.
ať si mají kam zajít. Co je tohle z toho? To je na parkoviště. To nechci, to se mi moc nelíbí, tenhle ten park. Jo, kafe bychom tam mohli udělat. No to z toho jako ne... Nejsou takhle jako nějak úplně extra nadšení, teda všichni. Malý park, ty vole, malý park. Je tady velký park? Je to bude už on. Tak, uděláme ještě tady tenhle parčík. Tady můžeme navázat cestičky. Nějak, že jo? No, ale kam jako s tím půjdu, to teda netuším. Můžeme tady udělat tady u dálnice takovou. Takovou procházkovou zónu. Ach jo. Tady to hezky zase takhle. Zastavíme s tromečkama. Protože přece nepotřebujeme čučet na dálnici, že jo? V parku. Tak. Taková hezká zeď. A, no, tady jsem taky chtěl něco postavit. Tady jsem taky chtěl postavit nějaký park. Tady byl takový hezký jeden park. Ten se mi docela jako líbil. Ten se mi docela líbil. Kde pak byl? To byl jeden z těch novějších. To byl tenhle ten. Bych mohl postavit u těch tenisových kurtů. A u toho hřbitova, no, tak oni si že z hřbitova zajdou na procházku. To by taky šlo. Tak, a tady bychom teda pak taky mohli teda takhle nějak teoreticky postavit nějaký... Procházení se kolem... Kolem dokola. Tak. A... Budiš. Doděláme to pak příště. Teď jsem si chtěl ještě podívat teda jak... Dobrý. Tady ještě potřeba nějak dodělat tohle ty parčíky. To děláme, tady uděláme nějaký parky. Takhle. Tam se to celý dodělá. Tam toho bude ještě hodně. Já jsem se chtěl teda podívat ale na nemocnice, to máme tady, hřbitovy tady, tady už se to tak jako trošku, tady už ten hřbitov trošku nezvládá, no, takže tady asi někde brzo uděláme krematorium. A co odpadky? Odpadky jsou v pohodě překvapivě, tyjo. To mě docela dostalo, že to je takhle v pohodě. Myslím, že už to bude tak. Policie je v pohodě, hasiči jsou taky v pohodě. Tady to bude muset příště teda rozestavět, dostavět, dodělat, udělat. Lidi nám teda jako překvapivě ubývají, což opravdu netuším z jakého důvodu. Přitom upgradeujeme. Co tady chce? Increase the value, no zvyšte cenu země. Abyste umožnili těm budovám upgradeovat a parky a plaza, no tak bude muset asi zbourat, a teď já jsem tady postavil park, možná bude muset postavit nějakou tady tu třeba tohle z toho Statue of Wealth, nebo jo tohle z toho, máme tady Friendly Neighbor, tady postavíme pak tenhle ten parčík někam, no hold, jako co se dá dělat, no on je teda hlučnej, což je docela blbé. Ale zbouráme Senjinovu vilu, protože Senjin stejně za chvilku umře. Senjin je 87. Senjin, ty ještě žiješ. Senjin ještě žije. Ale Senjin bude nejstarší obyvatel tady v našem městě. No, každopádně to bude pro tentokrát všechno. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.